Čiže som tu naspäť, ospravedlňujem sa za priebeh tohto videa, bolo dosť zalagované. No, dosť. Je tam dosť povystrihované, kde boli tie lagy, čiže sa ospravedlňujem a nazdar a užite si video. Dobrý den, dámy a pánové, já si tam u dalšího videa. Máme duel s Retunem. Haló. Zdár. Takže já ho vyzvu. Prosím tak. Tak. A... No prdele, a mne to extrémně nejde, já už druhý jdem na to. Snažíme ho neza duel. No. Jo. Fakt mi to extrémně nejde. Nevím, jak jsem to udělal, ale... To sprostý train, to on má dohodil. Kvůli tomu train. Máme stejné věci, krom čapky, jakože zbraní. Do prdele. Počkaj, ty máš, čo máš, Liberty Launcher? No. No tak ale já mám Black Box. Tak mě odrbávaj. Tak předtím si měl. Však mal, ale to bylo předtím. Dokel. No tak. Ináč už môžeme konečne natáčať. Ako ti to nejde, hele. Ináč už môžeme konečne natáčať dlhšie videa ako 15 minút. Už môžete? No. Od včerajška. Spadni. Ne. Jo! Haha! Konečne! Ach jo. Konečne. No. Jo. Amerika, když tu žádný není. Muhahaha. A není tu Alexander. No, nemůže to spektatovat. Presně, a nemůže to komentovat. A ona ani vůbec netuší, že my natáčáme duely. Je problém. Já mám lag. To jde. Dobré, už to je v pohodě. Ináč už to natáčáme druhýkrát, lebo ten prvýkrát to bylo tak, že... Ja som mal taký brutálny lag a skončilo to 7-1, čiže... Ako teraz, presne takýto lag. Kde si? Teraz sa mi to hneď... Do keľu. Ach, toto sa mi nepáči, ja neviem, kde si ty. Ja som u vozejku skoro. Prepačte za tieto lagy, ale toto bolo... Když tak to bude natáčený ode mne. Aha. Ešte. Jak... Ako ja mám lagy, Dobre, čiže ja som to na chvíľku stopol a už sa mi tie FPS-ka znova vrátili naspäť. Čiže... Ale asi to nebudem natáčať. Ja už natáčam znova. To nevadí. Ja čekám u vozíku. A možno vystrihnem tu jednu časť, ale nečakáš u vozíku. Kde si ty? Do prdele! Nie, to bola kritická, ja som ho fail, lol, ale tak. To bolo pekný. To 3-1, ale nie, nebolo. Ale byli sme oba ticho, když sme to... Aha. Bolo také napínavé. Nedávaj, do prde! Prde! Nedávaj to úplne nakoniec. To bolo pekný. Aby to video nemalo 2 minúty. Pri konci to nechaj tak, presne tak. A mne to tak extrémne nejde. Hej! Na raz. 5-2. Tak vlastne kdo koho? Dobre pre mňa. Toto vôbec nevyzerá dobre pre mňa. Chod naspäť, ty blbý vozík. Ja na ňoho vybafnem. Ja sa zabiju na spawnu. Já na tebe vybafnutý. Tak pojď. Už jdu. Zase jsem to na chvilku zastavil, lebo jsem měl zase lak a nechcel jsem, aby to vo videu bylo nějak prehnaně vidno. Já
Já koukám na mozaik a ty nikde. Do prdele, ty jsi zase tam, já jsem akurát teraz tady odišel. Ta se čakali já predtým. Muhahahaha. Ty rocket jumpy jsou hnusný. Aha, to hej. Lebo to, tam máš malou šanci, že ho potom trafíš. Právě. Pojď. Jdu. Pojď viac. Kde jsi? No a pi, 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 pi. A ty jsi hen tam. Do prdele! Tento escape plan je dobrý. Do prdele. Hezky. My jsme pěkně ticho přitom. Aha, to jsem musel soustředit, jo? Ano, to jsou také napínavé souboje. Dokelu já jsem nemal náboje, jako to, že jsem nemal náboje. Nechod si pre tu lekárničku, kurde. Ta je moja. Ne. Dobrej, já. Ale já jsem... Proč píšu k? Nevím. Prej, neber si tu lékárničku, ne. Já jsem pro ní nechtěl jít. Však si ani nešil. Kde jsi? Ty se kde spawnuješ? Na spawnu. Na tom základnom. Tady žádnej nej není. Aha, je dobré. Bo Ronny psa připojil, tak budeš vo videu. A keď ťa vůbec nepoznáme. Budeš vo videu. Dokelu. Akurát mi to trošku spadlo, čiže ma trošku dozabil. Tak prepačte za to, ale toto bolo... Trápne, jemu zostali... O, on je oný, ten. Za soldiera sem tren. Mal som zase lak. A je to heavy. Do prčíc. A je s tebou. Mal som zase lak, nečakanie. Jo, ja som to rozsekal. Neukončil. Počkej, nemám nabito. Tvoj problém. No prdele! Ale no, on má... Tak toto sa mi nepáči, ja som na tom fakt zle. Ja som na tom vážne zle. A tam dotlačím ten nozejček. Ty kráso, ešte že si sa nenapil. Toto bolo parádne! Nebylo! Ale bolo. Čiže ste dva. 8-5. No. Tak ale ty si ma hrozně tlačil, čiže jsem si zavolal podporu Ronyba, či jak se volá. Protože ho nezná. Já vím, to vůbec není můj spolužiak, do prdele. Do prdele. Do prdele. Hezky. No tak toto je už fail na plné čiare. Dobré, congratulations, kujda, už nemám šancu. To teda ne. Tak, potom dotlačit. Už jsem ho zase rozsekal. Po to dotlačí. No prčíš, no tak to dával. Aby to bylo krásných 10-5, víš co? Ano. Čiže už se s vámi lúčíme. Prepačte za ty lagy, čo jsem vystrihoval. A nazdár! Kujda. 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 Ne. Nazdár. Čau.